Já vás zdravím, vítám vás u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Rád by vás chtěl pozvat na naše Hero Hero, kde celý díl uslyšíte bez reklam a i s bonusovou částí dnešním naším hostem byl pan bývalý rozhodčí Pavel Královec. Na Hero jsme probrali témata, hlavně sporné situace rozočí, které tady u víkendu byly, rozhodčího pana Klímu, zápas Sparta Pardubice, kde tam bylo několik sporných situací. Probrali jsme taky zápasy v Raci, penalta Václava Piláře, sudího černého, který měl minulou sezonu výbornou, letos to nezačal úplně v fanfárově, a také filmovaná penalta Pavla Jurošky na Slovácku, jak to Pavel Královec hodnotil celé, tak to se dozvíte našem hero. Samozřejmě jsme probrali i téma Viktorka Plzeň v Dritě, kde tam stav hřiště nebyl úplně to, ten, tomu stavu, který by asi týmy, který hrají Evropské poháry, měl odpovídat stav trávníků. Tak jestli by Pavel Královec vůbec povolil, kdyby byl v roli rozhodčího, aby se na tomhle stadionu odehrálo, to tkání, proč Bohemka nemohla, nemohla hrát v Julíčku, když mají mnohem asi lepším stavu stadionu než v kosovské dritě. Provedli jsme i nastavování v zápasech, kdy třeba jsme provedli zápas v finále v Anglii mezi Manchester City a Arsenálem. Ale rád bych vás chtěl ještě pozvat, že, máme soutěž na našem Hero Hero lístky na zápas Sparta proti Kodani, což je hraje příští úterý na Pražské letné, ale máme i zápas Slávy proti Dněpru. dva lístky soutěžíme jak na Spartu, tak na Slávě. Můžete soutěžit na našem Hero Hero. A rád bych chtěl poděkovat ještě našim partnerům, což je Juridio Talk. Moc jim děkujeme za jejich podporu, je to podcastová aplikace, kde můžete najít audio audioknihy i zprávy a hlavně tam najdete i náš fotbalový podcast mimo hřiště. Takže moc krát děkujeme podcastové aplikaci Uradio, to jejich podporu našeho podcastu a taky bychom chtěli poděkovat a v s Česlicím, kde točíme náš fotbalový podcast. Moc krát děkujeme i vám, kdo nás podporuje a užijte si dnešní díl. Já vás zdravím, vítám vás u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Dnešním naším hostem je velmi vzácná náštěva a tím je fotbalový rozočí, který pískal jenom na českých trávnicích, ale i na mezinárodní úrovni. Učastnil jste se mistrovství světa, ligy, pískal jste zápasy UEFA, ligo mistrů evropský poháry, spoustu, máte z toho spoustu za sebou. A tím je pan Pavel Královec, vítejte u nás. Děkuji za do pozvání, dobrý den. Jak se máte, Pavle? Začala nám fotbalová liga, fotbal se zase rozeběhnul po letní přestávce. Tak buďme rádi, že to začalo už konečně po, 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 té, po té přestávce. Samozřejmě já si myslím, že spousta lidí se na to těšilo, že konečně bude moc okusit a zhlednout nějaký zápasy v naší nejvyšší soutěži. Takže samozřejmě jsme asi za to všichni, všichni rádi a uvidíme, jak se bude vyvíjet naše nejvyšší soutěž, naše nejvýšší soutěž v dalších, dalších kolech. Krásně nám to sedí do tématu, protože hlavním tématem vlastně tohoto víkendu nebyl ani tak fotbal, ale výkony rozhodčích, což probereme v dnešním díle, tak jsem rád, že nám to hezky pasuje a že nám přidáte svůj komentář, protože jste dlouhý let a působila, Jste považován vlastně za nejlepšího rozhodčího tady v České republice, který běhal za posledních pár let na českých trávnicích, Hlavně vy jste byli v roce 2013, pokud to říkám, ne, 12, jste byl i zařazen mezi 20 nejlepších rozhodčích UEFA ligy mistrů, což je krásné. Jaký, to je, jak je pocit být mezi 20 rozhodčíma? Tak je to hezký, ale samozřejmě stojí to spoustu, spoustu sil. Spoustu, bylo to opravdu náročné se tam dostat a probojovat se vlastně mezi tu, mezi tu top 20 evropských rozočích, ale samozřejmě pak to přinese to, to ovoce. No. Tak všechna práce za ničím stojí a potom, když člověk může být mezi těma nejlepšíma rozhodčíma v Evropě, tak a potom jako vypískat ty vypjatý zápasy, ať už Champions League, nebo potom na mistrovství Evropy, nebo různými různý světa těch, těch mladších kategorií, takže myslím si, že to skutečně je něco hezkého a všem bych rozhodčím, rozhodčím bych to přál, aby se dostal na tu úroveň, kde jsem byl třeba i já. Ale měl jste to nějak v hlavě, že, prostě jsi, jako, že jste prostě v top 20 a že jako ty, tak ty jsi jako horší než já a že teď to nesmím jako podělat ten zápas? Tak samozřejmě jako musí člověk jako by vystupovat tak, jako kam se dostal, tak musí předvádět ty výkony i, i v ostatních zápasech, ale jak říkám, tohle to není vyloženě jenom o tom se tam dostat, to si myslím, že je první krok, ale potom se tam stabilizovat a vlastně dá se říct, že jsem tam byl 8 let na té nejvyšší úrovni a co se budeme povídat věk nikdo nezastaví a ty hráči jsou mladší a mladší, rychlejší a rychlejší a my bohužel jakoby, už jsme dokázali se připravovat takovým způsobem, aby jsme dokázali tím, tím mladým klukům stíhat, takže já si myslím, že to bylo skutečně vrchol, jakoby, kdy jsem ukončil svoji kariéru a myslím si, že jsem ukončil na vrcholu. Naším dalším nebo stálým hostem je Venca Kalec Vencovítej. Ahoj, už jsem myslel, že mě neuvedeš. Neboj, tak vždycky, vždy, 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 musíme, bylo musíme bylo bylo Dlouhý úvod. Venco, jak se máš ty, máme třetí kolo za sebou. Zase jsem neviděl žádný storíčka moc u tebe, docela to zanedbáváš čas, ten byl Instagram. V pátek na tréninku. Trénoval jsi jsem... v pátek. No, Milí. Nový <laughs> angažma. <laughs> se z toho roztáhal celý víkend. <laughs> A mám se dobře. Máš se dobře, děti jsou hodný. Pánové, rovnou se vrhneme na, na, ligový kolo, který máme za sebou, to třetí ligový kolo. Jak to, Pavle, hodnotíte zatím ten začátek té sezóny? Jaký tým vás překvapil, naopak od jakého týmu jste čekal víc a je pro vás klamáním? Tak um, to je, já si myslím, že jako jakoby hodnotit nějakým způsobem uh, teď rozběhnutou, rozběhnutou, soutěž. Uh, sami vidíme, že skutečně asi nejlepší dvě, dvě, dvě můstva mužstva z slávie která má 100%, 100 výkonnost po třech kolech devět bodů. To jsem čekal, že Plzeň skutečně bude asi nebude tím top trojkou. Myslím, že to bude mít problémy, ale pro mě je obrovský zklamání konkrétně Budějovice. To jsem čekal, že pod novým vedením v fozovkách Máry Neklad, že tam dokážou nějakým způsobem více reagovat na ten, na ten vývoj toho zápasu, i když měli ne úplně lehký los. Takže to je pro mě trošku zklamání a samozřejmě je to začátek, to je to třetí kolo, takže já si myslím, že to není úplně teď to téma k tomu, jakým způsobem se to vyvíjet, to skutečně ještě spoustu zápasů, takže to není úplně všechno. Jo, zůstaneme rovnou v Plzni. Plzni má za sebou už dvojzápas evropských pohárů, který zvládla docela dramatické utkání v kosovské drtě, nebo ne v drtě, ale proti drtě, který kterému se samozřejmě dostaneme, ale k tomu utkání doma přivítali baník. Baník taky ta, ten začátek sezóny jim úplně nevyšel, tak jak bych si představovali. Vlastně první prohra v Liberci 3-1, pak remíza ze Slováckem. A teď přejeli do Plzně, která taky nebyla, hledala svou nějakou tvář. Uh, trenér Koubek sadil na útočné duo Duro chorý a to utkání zvládli 3-1, ale zastavil bych se u sporné situace, kdy vlastně byl film na Durosimiho, a pět minut přeskomával VAR, jestli to bude penalta nebo ne. Vášku, pro tebe, jako bys byl na hřišti, jestli jsi to někdy zažil, tu situaci, že se hraje, byl tam Falk, který tam nebyl odpískaný v pokutovém území, a teď ta hra se vlastně vrátí zpátky, že VAR teda nakonec rozhod po pěti minutách, což je za mě strašně dlouhá doba, že nakonec ta penalta bude, my už jsme to taky zažili, hmm. myslím, že na Slávě pár let zpátky, taky stejně podobná situace. Bylo to v Lize, myslím, proti Interu Milán, kdy byl Interu, myslím, odvolaný gól a kopala Slávě penaltu, hmm. jestli to říkám správně, tak taková podobná situace, ale tady v České lize, tak ven co, tak to za co má zhráč? co ty si o tomhle myslíš? Já jsem to asi nezažil, protože já jsem VAR stihnul asi jenom rok, já jsem pak skončil, takže já s varem takové zkušenosti naštěstí nemám. Jediný, co když jsme hráli derby ze Sláví, jak to bylo 3-3, tak to vím, že byl ten var vlastně nový a to, to bylo to bylo fakt jako to, se strávalo 20 minut dohromady tím barem. To, Díky, to se, že jsem pískal. No, ale mi fakt přišlo, že to se zkoumala každá jako blbost. Teda. No. To fakt toho bylo hodně a ještě, ještě to dopadlo na hovno pro nás, takže to je jediná jako moje blbá zkušenost s varem, jinak já nejsem úplně zastánce varu, to jako se u mě ví. Ale spíš jde o to, že to nebylo na tak dlouhý zkoumání, to bylo jako podle mě jasná situace. A bohužel, bohužel ty rozhodčí dneska, nevím, podle mě to má vidět tohle na hřišti a nemusí vůbec se chodit na tohle koukat a když už se ní jistý, tak podle mě to je na dva záběry a, a hotovo, Takže. Pavle, jak vy byste byli, bo mě to přijde prostě, že, že ten, když tam ten, taková nejistota, nebo ne, že ten rodič měl sebevědomí na toto písknout a přece jenom pět minut je strašně dlouhá doba, je ten zápas to může i ovlivnit jako tak Jak to řeká, co tady, to je, to je přesně ono, ty, ty rozločí se bojí udělat to nepopulární rozhodnutí ale bohužel dobrýho rozhodčího dělají vlastně, vlastně, tyhle ty kritické situace, kdy musí rozhodnout v tom pokutovém zemí. Dneska jsem si myslím, že to dokáže odpískat zápas kde kdo, ať už to je první nebo druhá liga nebo třetí liga. A tady se vyloženě selektu rozločí ty dobrý rozhodčí, který dokážou bez jakéhokoliv nějaké intervence nebo bez nějakého varu rozhodnout na tom hřišti, ať už to je červená karta, ať jsou to pokutový kopy, ale bohužel ty rozhodčí se bojí, nějakým způsobem spolehají na ten var, že ten var je opraví a to je, prostě pro mě špatně, že ty rozhodčí nejsou osobnosti. Mně paradoxně teda přišlo, že když jsem to viděl z první, tak bych ji písknul hned, a pak když jsem viděl ty záběry, tak to už zase tak jasně podle mě nebylo. Takže podle mě to bylo to, proč to zkoumal tak dlouho, protože pak ty záběry byly takový, že on vlastně upadl, ten spadnul hmm. přes něj, že tam už to bylo takový, jo, ne, ale z prvního bych to v terapii hned a bylo by to vyřešené. Ano, Pánové, měl by být za vás nějaký limit toho, jako, kdy ten var do jaký třeba i časového úseku se ten, ta hra může zpátky vrátit? Protože přece prostě těch pět minut za mě, prostě, i, i kdybych byl hráčem, trenérem i fanouškem toho klubu, tak za mě je to frustrující v tom, že se to vlastně vrátí ta hra zpátky o pět minut a to, co se odehrálo, já nevím, jak to je, kdyby i padnul gol během těch pěti minut, tak je uznaný, nebo? Já vůbec jako nevím teďkom. Jakým, podle jakého protokolu nebo podle jakých pravidel vlastně oni jedou, ale tam jakoby, by měl dřív zareagovat i ten vár, jakoby, ten, ten by to měl co že by proskoumal tu situaci a hned přerušit zápas. Jako, uh, my jsme to třeba, já jsem zažil třeba i na té s tou sláví, že uh, bezprostředně z protiútoku vlastně Bohemka dal gól a dostal jsem okamžitě informaci, že se za na situaci, pokud to jim zajím pro a byl to vlastně odvolený gól pro Bohemku a na zápětí nařízený pokud to jako pro ale a bylo to bezprostředně, ale to je hrozně dlouhá doba, jakoby nějakým způsobem tam zkoumat pět minut. A jestli teda tam zkoumají pět minut nějakou situaci, tak to není černý ani bílý. A v tom případě jakoby, bych dal jako na pozorní toho rozočí, ale ne, že bych tam hledal něco, co tam v vozovkách se nedá najít. Takže jako, tohle to mi připadá strašně přitažlivé za vlasy a, a jak, jak se to řekne, jako je to frustrující jak pro, pro hráče, tak i pro diváky. A, Jo, myslím si, že to je špatně nastavený. A to že to bylo na začátku, jako, že to bylo v prvním poločase, teď třeba by to bylo v 90. minutě a ta situace by byla, že baník by vedl 1 a ty v 96. by zvár, že vlastně v 89. měla být penalta. Tak to by mě zajímalo, jak by se, jestli by vůbec v této situaci by něco takového nastalo. Že to, je, že, že, to je takový, že se ten fotbal vrací zpátky do minulosti a že se mění vlastně jako budoucnost toho zápasu. Je to, asi je, to, ano, je to, asi ano jak hraní jako s figurkama, jak kdyby, kdyby si, jako hráli. No je to třeba pan rozhodčí byl na záchodě nebo na párku a odskočil se a Bůh ví, jak to tam bylo. Ale pojďme k výkonu Plzně. Vencel, rozhodlo za tebe i ten zápas, že se Plzeň prosadila v prvním poločase, že se i ulevilo hráčům, že přece i tak golově čekali, se jim nedařilo. Čekali na ten gol, no, tak se pak teda prosadil z penalty chorý, což je pro mě důležité, že konečně nějaký útočník se prosadil. To jsem tady mluvil naposled, že Oni potřebují, aby ty útočníci začali dávat góly, aby se jim ta útočná dvojka nebo i ten jeden útočník jako ustálil a měl nějakou jistotu. A myslím si, že to bylo spíš výkonem toho baňku, který mě zase jako moc nepřesvědčil. A ta Plzeň víceméně hrála podobně, jak ty minulý zápasy, akorát teda dokázala pro něj ty šance. Takže já si myslím, že jim to teď jako týmu pomůže, že jim pomohl teda i ten postup přes tu dritu. Sice to bylo s ušima, nebylo to dobrý, ale zvládli to. A což je pro ně důležitý a myslím si, že to bude od nich teď lepší a lepší. No. K zápasu drtě se dostaneme na našem hero, hero i kvůli uh, situaci, která panovala na stadionu, kvůli trávníků, i kvůli tomu nastavení, že tam nesvítily světla a to všechno probereme v pozdější části. Uh, Plzeň čeká český Budovice, ale i teď uh, výlet uh, s malským týmem. Je to i odměna za to, že prošli Pavle přes tady kosovský tým a teď je naprosto povinností přestoupit postupy přes. Víte ten scénář, by vlastně jedno, malský? Je, jednoznačně, byla to opravdu kvalitní prověrka, ten kosovský tým a myslím si, že je to stalo spoustu sil. Sami, sami viděli, že i tady doma s ním měli obrovské problémy, pak, pak, i tam. Ale teď už je to, si myslím, že lehčí soupeř. A myslím si, že to je povinnost jako by Plzně, aby by se dostala, dostala přes mladský tým. a Věřím tomu, že postupí dál. Plzeň čeká zápas v Českých Budějovicích, jak jsme se bavili, jak jste říkal, že České Budějovice jsou tím zklamáním pro vás. Tak venco Budějovice doma měli slávy, jedna tři prohráli, Plzeň má zápas venku Budějovicí, kde se taky nehraje úplně lehce. Jak vidíš tento zápas v příští víkend? Myslíš, že Plzeň potvrdí tu tříbodovou, ještě má před sebou samozřejmě zápas v konferenční lize? Myslím si, že jo. Co jsem ty Budějovice viděl, tak tam zatím není moc čeho se chytit, bohužel. Já jim, ne, že jim fandím, ale určitě jim nepřeju to, aby, aby, hráli takhle, protože podle mě do ligy patří, jako mají hezký stadion, ale bohužel, když jsem se podíval na skladbu toho kádru, tak tam tu sílu nevidím. Až jsem to nečekal, že to bude až takhle špatný a už jsem mi dokonce někde četl, že se spekuluje, že výměna, výměna sportovního ředitele dokonce <laughs> a takhle, což je docela brzo to dá, ale myslím si, že to Plzeň zvládne. Samozřejmě záleží, v jakém rozpoložení teda hrajou na Maltě, já, Já se můžu zápase, podívat. Jak, Já, jakým způsobem po tom zápase, ale myslím si, že ať už je to doma nebo venku, tak by to měli zvládnout. A budou mít teda dvě, dvě, výhry za sebou, potažmo tři, ještě když vyhráli v té Takže už třeba se dostanu na nějakou vítěznou vlnu a myslím, že to v Budějovici zvládnou. Baník doma přivítá Hradec. Baník má druhý utkání doma. Hradec teď v euforii. otevře nový stadion, padlo šest gólů, pětý střelili předou na baník, kde vlastně minulý sezóně dokázali urvat tři body. Jak, se, jak, jak vyhodnotíte celou situaci okolo baníku trenéra Hapala? Tam skřípe to tam, spoustu nových posil zahraničních. Myslím, kolem 6-7 posil to bylo vidět, do, do baníku, jestli to byl vůbec správný krok. Jo, já nevím, jako za, za mě, za mě baník vždycky patřil do té top první česky. Teď nevím, v jakým, jakým to tam, tam funguje. Je tam určitě něco špatně, protože člověk vidí, jakým způsobem oni se projevují v tom, v tom herním stylu a myslím si, že tam <laughs> Hapal udělal spoustu práce, ale nevím, jestli to, je, jestli to, je, dobře pro ty kluky, jestli ty kluci vůbec za ním jdou a jestli ta atmosféra nebo ta chemie v té kabině skutečně funguje tak, jak by měla fungovat a, a, protože člověk, nebo když vidíme ty zápasy toho baníku, tak jsou taky takový, takový jalový a něčím mě přesvědčit jako že by nějakým způsobem herně přehrávali to soupeře, dostali nějaký nešťastný góly, ale tam propadají ve všech fázích a myslím si, že ten baník skutečně teď se potápí a nevím, jako, co pro to udělat, aby oni se nějakým způsobem chytili, protože ty výsledky, které oni mají, tak nevěřím tomu, že ten hradec oni nějakým způsobem přejedou ten hradec se teď chytil, samozřejmě bylo to asi tu atmosférou tím novým stadionem, ale myslím, že ten hradec má vůbec špatný manšaft a špatný hráče, takže já si myslím, že to bude mít baník prostě těžký. Teplice Jablonec, Teplice 100% tým do tohoto kola, což málo kdo čekal. Trenér Frtěla odstartoval v Teplicích možná i novou éru. Teplice mají nejlepší vstup do sezóny od roku 2013, kdy vlastně s Pražskou Spartu a z Plznice proháněli. Já si můžeme říct o titu, ale hráli o největší příčky ligy, co ty si to pamatuješ. Já nevím, ty jsi tam v té sezóně odcházel do Frankfurtu, ne? Mm -hmm, já jsem začínal, Tady, ty jsi zažil jo. jenom začátek, si zažil ve Spartě. Teplice, Jablonec, spíš Jablonci, pánu, Jablonec hodně posiloval, mají tam součka, mají tam Vencu Drchala, který přišel z Bohemky, jeden z klíčových hráčů Bohemky v minulé sezóně. No. Jak se vám zatím líbí Jablonec? asi od Jablonce i k tomu kádru, který mají. My jsme se o tom, že Jablonec bude silný, bude prohánět první šestku. Zatím to tak ven, nevypadá. Měli i přípravu výbornou, hráli s těžkými soupeřema, kde hráli dobře. Já tím, že jsem v kontaktu třeba s Honzou Krobem, který tam teď dělá asistenta, tak jsem o to čekal mnohem víc, protože říkal, že vypadají dobře, že mají výbornou obranu, že posílili, ale ty výsledky tomu neodpovídají. A ani když koukám na ty sestřihy, že by měli víc šancí než soupeř a takhle, že by přehrávali to, ten, ty týmy proti sobě, takže je to zklamání, Ben Sadrchal vlastně zatím bez gólu, což taky jako nepřidá, že jejich hlavním útočník a po třech kolech nebo po čtyřech kolech góla. Takže pořád věřím, že se zvednou a že budou hrát tu první polovinu, ale už aby to bylo. <laughs> takže Protože... sice teďko se měnil trenér vlastně docela často, tam, nebo byl pan Rada po panu Radovi teď moc horejš nevydržel moc dlouho, tak nevěřím tomu, že by pan Pelta zase udělal další změnu, ale zpět tam peníze ale on asi to nebude chtít takhle nechat, protože vlastně to je čtvrtý rok po sobě, kdy se hraje takhle dole, nehraje se dobře, takže jako přeju, já mám je Blonec rád, tím, že jsem tam ten rok byl a byl, bylo mi tam docela fajn, tak jim to přeju, ale už by to chtělo. Ten Frtila, který převzal teplice po trenerovi Jarošíkovi. Zachránil teplice, teď nastavil v teplicích nový trend. Čekal jste, že by ty teplice se pod ním takhle zvedly? Tak já si, myslím, já si myslím, že to není o tom Frtělovi, ale myslím si, že to je celkově o tom, o té kabině, o tom, o tom managementu, o toho vedení těch, těch teplic. Něco se tam asi změnilo skutečně, protože to, co potom ukázali v závěru minulého ročníku, kdy se jakoby s, pro to udělali maximum, že se zachránili v, nejvyšší soutěži. Teď se jim poved úžasně vstup, vstup do nové soutěže. První dva zápasy, 100%, 100 vítězství. Teď samozřejmě s Jabloncem pouze bod, ale já si myslím, že když jsem dneska, dneska že Frtěla, nebo trenér už musí trošku krotit euforii hráčů a myslím si, že to je třeba za to zareagovat, aby zase nevylétěli členkama trošku moc vysoko a potom se, se báli po tom průběhu, průběhu podzimní části. Takže to si myslím, že Frtěl asi ukočíruje, protože to je dobrý trenér, ale i lidsky musím říct, že skutečně ten patří mezi ty kvalitnější trenéry. Takže já si myslím, že Teplice asi letos budou patřit tam, kam patří a myslím si, že to bude ten střed tabulky. Pojďme do Liberce podještět, kam přijela bohemka, která má za sebou uh, utkání konferenční ligy proti norskému bodu, kdy prodali na pražský letný 4-2. Uh, letná byla skoro plná bohemáků, krásná atmosféra, uh, i zápas vypadalo hodně gólů. Jak si myslíte, nebo i ven, pro tebe vlastně ten zápas, kdy vypadnete z evropských pohádů, přijeli do Liberce, kde se nehraje lehce. Liberec, který měl docela dobrou fazónu, začali dobře doma s Baníkem, pak ztráta v Boleslavi dvougólová, teď třetí zápas zase doma. Bohemka, která odehrála, můžeme říct, docela důstojně utkáním proti bodu, kde oni vlastně dotahovali, ale bylo, za mě Pavle bylo znát to rozdíl třídy, že Bodo, když tělo to tak začít. toho góla dalo. To A bylo vidět, že i to utkání nechtějí úplně vypustit tady mm. v Praze. Ale jak moc je důležitý pro ten tým je se chytli, že sice góla v závěru přečkali, myslím, penaltu, která tak která to takový zápas, jak to první kolo v těch Pardubicích, kdy jako mm. nebyly lepší, ale, ale zvládli to výsledkově, což je pro ně důležitý. Myslím si, že jim to bodo paradoxně pomohlo, sice vypadli, ale já si myslím, že do toho nemohli jít s tím, se jasně, vždycky člověk se chce pokusit o ten postup, ale potom prvním zápasem museli vidět, že ta realita, že ten trošku Ale užili si hezký zápas, ta atmosféra byla adherná, vlastně hráli pod plnýma tribunami, před tolika lidma, jako by domácí tým nikdy nehráli, plno kluků. Takže si myslím, že jim to maximálně mohlo pomoct a já si myslím, že Bohemka nebude tak silná jako minulý rok, ale že ten klidný střed nebo nějaká ta první šestka klidně by mohla být, protože ten tým nemá špatný. A v tom Liberci to byl takový zápas, kde to může skončit tak i tak. Jo. Takže jsem rád, že to zvládli výsledkově, herně to nebylo ono. Myslím si, že herně zatím to není úplně tak dobrý jako minulou sezónu, ale důležitý jsou vlastně body pak nakonec. Takže myslím si, že teď budou hrát se doma, takže to domácí prostředí Jim, jim pomůže a pro ně ty body zvenku jsou jako super výdaje. Pavle, pro vás Bohemka myslíte, že bude prohánět se zase o evropské poháry v této sezóně? A jak moc Bohemku třeba může mrzet v útoku ztráta Václava Drchala? Já si myslím, že Bohemka nemá obec špatný mančaf, to určitě ne, ale samozřejmě, když to konfrontujete potom s těma uh, mužstvami v těch evropských, evropských soutěžích, tak tady viděli realitu, že skutečně to je úplně někde jinde když to, byla vlastně kvalifikace o tu konferenční ligu, ale sami viděli, že jsou nikde jinde. Takže to porovnání nebo ta konfrontace s tím si vyzkoušeli. Myslím si, že se zpátky postaví, postaví na nohy a vrátí se do reality. Ale myslím si, že Bohemka nemá vůbec špatný mančáv. Líbí se mi, rozumím, se mi líbí jak vystupováním, tak i coachingem trenéra a trenéra Veselýho, který si myslím, že do toho dal tu myšlenku, má to hlava a patu a myslím si, že i když tam to, ten drechal teď asi chvíle nebude, ale já si myslím, že musí najít nějakou adekvátní náhradu k tomu, kdo tam ty goly bude dávat, takže uvidíme, no, jak, to, jak to Bohemka bude zvládat další zápasy. Za mě tam je ten, ten puškář, ten když vydrží zdravý, tak ten potenciál za mě má obrovský, akorát prostě v poslední sezóny je často zraněný. Mm ale ten, když vydrží a bude, bude mít nějakou fyzickou kondici, tak je schopný toho drchyho jako plnohodnotně nahradit. Za mě třeba naopak ještě ten může rád víc a může být pro ten tým platnější, než byl drchy. Takhle to vnímám tak to vlastně bylo i v minulý, minulý, minulý sezóně. A teď rozhod ten mladý kozák, který taky mu to určitě pomůže, tak když hmm. rozhodne, takže drchy je samozřejmě kvalitní hráč, ale nemyslím si, že by jeho odchod by měl hrát také významnou roli jako pro ten tým. Pojďme k téma stadiony, myslíte, tady, kdyby to byl Švanci, který ještě teď dneska přivítává z Turecka, tak by k tomu měl svůj zase monolog tady, ale k tomu stadionu v Bohemce, myslíte, že to je Pavle nějaký třeba i nějaký krok, nebo i proto nějaký jako trošičku varování pro to, aby se třeba i městská část nebo Praha... Uh, pustit do nějaké rekonstrukce v dělíčku, že přece jenom uh, je to i pro český fotbal ostuda, že tým nehraje na domácím stadionu, také tradiční tým, jako je Bohemka, že museli hrát na letní, i pro fanoušky to asi nebyl úplný komfort, je na druhou stranu Prahy. Uh, nějaký třeba už jako nějaký jako krok, že by se s tím mohlo něco dělat? To, myslím si, že to má takové dvě fáze. Uh, Tohle uh, je vize určitě jedna. Připravit něco aby se, ten, aby se ten, stadion, který v Dolíčku teď momentálně je, aby se trošku skulturnil. Ale je to o tom, o té druhé fázi, a to je, jestli teda ten Bohemka bude hrát pořád tu špičku té nejvyšší soutěže a bude bojovat o ty evropské poháry. Potom by to mělo asi efekt, i když nikdo by se asi nebránil tomu, aby se ten stadion tam nějakým způsobem skulturnil. A ta doba, kdy tam vlastně chodilo nejvíc, nejvíc lidí, byl to vlastně dolíček, byl to, divoký dolíček, jak pro hráče, tak pro rozočí, tak už to není takový, jak to, jak, jak to dřív bývalo, ale uh, dneska to skutečně není legrace postavit nový nebo zrekonstruovat stadion nebo postavit nový stadion. Sami jsme viděli, že i, i v Racisky měli x problémy, než se skutečně se realizovalo ta, ta výstavba nového stadionu. Za pať že se to uh, dovedlo do zdárného konce a postavili krásný stadion. Myslím si, že to patří do té nejvyšší soutěže, takový stadiony. Já si myslím, že pro ty kluky, pro ty hráče je to hodně a potom si zahrát na takovým pěkným stadionu. Ale samozřejmě je to všechno o financích a dneska ta, ta ekonomika bohužel trošku, trošku skřípe. A nevím, jestli si to vůbec reálně jako na ty bohemce, aby se tam nějakým způsobem něco zrekonstruovalo nebo postavilo něco nového, těžko říct. Slávy Zlín, Slávy doma přivítala v druhém domácím utkání Zlín, který měl velmi těžký los, měl v prvním zápase jel do Karviny, pak doma přivítal Spartu a teď Slávy, takže ten los nebyl úplně příznivý pro Zlín. Mluvilo se hodně o terénu v Edenu, kdy se musel vlastně trávník, kde museli trávník vyměnit po koncertě Martina, Marka Straceného. Zrovna včera jsem poslouchal podcast trenera Trpišovského, kdy on říkal, že se trávník, že to nebere, že není rád, že se když se před sezónou vyměňuje trávník v létě, že to akorát tomu týmu může uškodit. Včera zase se, kdy trávník vylítával vlastně ven ze svého, kdy trávník hodně vylítával, bylo, bylo to i znát na hře že ten terén úplně jim asi nesvičí. Jak moc, nebo pánu, jak moc je to velká překážka pro Slávy, že vlastně najednou sice domácí stadion plný, ale ten trávník jim úplně nehraje do karet. Teď zase budou mít těžký utkání doma proti Zdritou, to může hrát roli. Ta domácí, ten domácí stadion i ten trávník, ale ten trávník nehraje teď za mě prospěch slávy. Tak za mě ten point, jak to psal, nebo říkal trenér Trpišovský, je spíš, únava uh, těch hráčů, protože jak se to trhá, je to měkčí, tak uh, ty nohy jsou jako rychleji těžký. A to spíš, aby se to nenakumulovalo a jakoby v pozdější fázi jako soutěže, aby to třeba nebylo znát, protože vím, že když se hraje na tomto terénu, že to fakt je náročnější a to spíš jako, že jaká kvalita fotbalu, to si myslím, že mají tak kvalitní fotbalisty, že se s tím dokážou poradit, je tam samozřejmě nějaký podklouznutí, možná nějaký riziko zranění trošku větší, ale to si myslím, že v jejich, na jejich úrovni to tolik nebude hrát roli jako ta kvalita fotbalu, ale spíš tyhle ty věci okolo samozřejmě je to, je to naprd, že jeden z největších týmů v Česku má tako, tak, takovouhle trávu a co jsem čet vyjádření pana Tvrdíka, tak hned se budou dělat nové, v nejbližším možným termínu, až, a jak, jak, jakmile budou moc, takže záleží, jestli to bude lepší nebo Pavel, pro vás, jak jen vy na to máte názor, že vlastně i, myslím, že zápas byl i přerušený kvůli tomu, že to tak lítalo, že tam trávníkáři museli během zápasu zápasu vletět na ten trávník a museli ho zašlapávat zpátky. Zažil jste to někdy v kariéře ne, <laughs> během svého? To jsem nezažil, jako, že, že, byl, že byl nějakým způsobem nespůsobilý v učí povětrnostních podmínkách to ano, ale aby v průběhu, průběhu zápasu jsme museli přerušit zápas z toho důvodu, že trávník je nekvalitní a že má takový, tak, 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 že nastane takový problém. To jsem skutečně nezažil, ale nevím, no, jestli zvolili špatnou volbu do vozce trávníků, nebo nevím, ale myslím si, že je to škoda jakoby, pro tu Slávii, protože v slávě je dobrý manšaft, velmi dobrý manšaft, má svůj styl hry a teď, aby se to promítlo jakoby, v neprospěch jeho na úkor toho, že budou špatné špatný podmínky a špatný trávník si myslím, že by bylo jo, hodně špatný a myslím si, že všichni si přejeme, aby těch českých týmů tam se kvalifikovalo a umístili se v těch základních skupinách evropských, evropských, soutěží co nejvíc a aby to straskotalo jenom, že jen na trávníku to by bylo špatně. Zlý přerv v nechci říkat sympatický, docela sympatický výkon, jak jsme říkali, jak má za sebou těžký los. Za mě klíčovým hráčem byl Brankár Dostál, který možná předvedl svůj životní výkon a málem možná i odvezli, si odvezli z Edenu bod, kdy vlastně oni sice prohrávali 2-0, pak tam byl ten gol na 2-1 a pak i v poslední vlastní minutě, kdy míč těsně letěl nad bránou, tak mohlo být srovnáno na 2-2. Jak zatím hodnotíte, pánové, Zlín? Zlín ten začátek nebyl úplně dobrý, ze Spartou odehráli, dá se ten zápas neměl úplně takovou kvalitu, jsme očekávali remízový zápas teď v Edenu taky si nevedle úplně špatně a teď je čeká, myslím, že v dalším utkání čeká doma Liberec, pokud se nemýlím, je to tak, že budou hrát doma s Libercem, tak jak se vám líbí Zlín pod Pavlem Vrbou? Tak Pavla znám osobně, takže vím, jako, že Pavel je, je dobrý, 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 dobrý trenér, dobrý kouč, ale má trošku smůlo. No. Oni jakoby, si dokážou nějakým způsobem udržet, udržet míč, ale tam chybí potom ta koncovka. Samozřejmě, co teď předvedl, Renkář dostal na slávě to bylo, to bylo excelentní, myslím, životní, životní, jeho výkon, který tam ukázal, ale samozřejmě, já si myslím, že se buďme, buďme realistí a slávy, slávy jakoby, když dneska jsem slyšel v rádiu Trina Trpišovského, že kdyby hráli první poločas do večera, tak toho, toho gola asi nedali. Ale uh, myslím si, že Zlín až pro Trne tu střeleckou smůlu a začne tam padat, tak si myslím, že se odrazí a myslím si, že nemají úplně špatný manšaft. A je to otázka skutečně toho, toho, toho golu, který je odrazí a nějakým způsobem udundají nějakého soupeře nějakým slepeným golem a myslím si, že to je poté, potom nakopné, ale myslím si, že nemají špatný manšaft co ty jsi to i sám zažil. Já, že... já s no. to úplně souhlasím. <laughs> podle mě ten manžel teda za mě jako nemá takovou kvalitu a navázal jenom na, na tu minulou sezónu, kde to vypadalo, jak to vypadalo, kde vlastně nebyli schopni ani přehrát podle mýho ten, ten Vyškov, kde sice to zvládli jako výsledkově, ale ten fotbal nebyl vůbec dobrý. A za mě jsou tam, kde víceméně mají být a samozřejmě trenér Vrba je kvalitní, ukázal to v minulosti, ale s tímto kádrem podle mě pracovat tak není úplně jednoduchý. jak jsme se bavili, je to, jestli dá šanci mladým, nebo to nechat na tak zkušených, takže s tím se podle budou právě více celý podzim. A... <laughs> oni tam moc na výběr nemají, vybírat ty hráče, jestli mladý nebo starý, oni tam se prostě no taky No tak jsme kádra kádra že vlastně první kolo vynechal toho, to slončíka hmm, a ty, toho hmm. Káče, myslím. Teď je tam dává, oni samozřejmě nějakou kvalitu mají, ale je vidět, že Dělali samozřejmě Spartu Slávy, kde jako se prosadí ty těžký, ale Jasně. já si myslím, že pro ně teda to bude hodně, hodně perný podzim a uvidíme, jak potom, jak potom do jara, no, ale myslím si, že, ta, že budou mít, to si myslím já, i nějakou ztrátu po podzimu na ty ostatní týmy. Budoucnost, nebo ještě ta, před, ještě, ty, než uh, jsem se těšil, ven, co ty zažil sám situaci, vlastně jste hráli v Edenu, a myslím, že i pro slávy bylo klíčové to, že hráli ten druhý poločas proti Tribuně Sever, což i Slávě má, i že ty druhý poločasy chce hrávat proti Tribuně Sever. To berou jako to svého dvanáctého hráče. Kolikrát jim to pomohlo, vlastně i vy jste zažili, když jste hráli, myslím, pod Trenérem Radou, nebo nevím, pod kým. No, Vymyšlená penalta Mingazová. <laughs> Mingazová, jak, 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 jak k tomu spadlo v pokutovém území. Ty jsi tam vlastně dával gola, že on 1-0, pokud se nemýlim tak je opravdu znát, když ta Slávy hraje ten druhý poločas na tu tribunu sever. Jo, my jsme na když... Spartě taky chtěli jako vždycky hrát droupuly na, na tramvaj ke kotli. Na tramvaj. Ne, vždycky... No to se říkalo. To se říkalo, no. Ale ne vždycky to vyjde, ale samozřejmě jo, je to nějaký, nějaký malý procentíčko navíc, jako chceš ten kotel tě prostě dokáže trošku víc jako vybouřit, takže jo, nějakou malinkou roli to hraje, ale... A je to třeba i pro ty brankáře, jste se bavili třeba ze svými, no, nevím, jestli, je to zná, že tam na něj to lítaj. asi To individuálně, někomu, to naopak může pomoct, že ho to může vyhecovat a nevadí mu to, když na něj někdo řve a takhle, takže to asi golman od golmana. Ještě, se, ještě se v médiích spekuluje o Lingrovi, který ještě nepodepsal novou smlouvu, má nabídku na stole od Slávie. Já jsem se dočetl, že jsou u něj zájmy, I pan Tvrdí říkal, z Itál, italský týmy i pan Antiochos, tož měl být i možný soupeř Slávie v předkole o Evropskou ligu. Myslíte, Pavle, že zůstane ve Slávě? Nebo jestli vůbec ta nějaká nabídka, třeba pan Antiochus, jestli i by bys byl ty na jeho místě, Jestli vůbec by si přestupoval ze Slávě, třeba do Řecka, za mě Řecká liga, nevím, jestli má větší úroveň než Česká liga, nebo jestli mu to dávalo smysl, za je, možná je lepší tým než Panantino, co se týče nějaký prestiže i evropský, teď evropský minulosti v posledních pár letech, co dokázali vlastně za několik let třikrát čtvrtfinále Evropské ligy, což tady předtím naposled dokázal trenér na šťastný ze Spartou. Tak jestli vůbec, nebo italská liga, jestli by pro ně byl správný krok? Co, co, znamená správný krok? No tak jako kdyby byl samozřejmě nějaký vážný zájem italské ligy, tak to se samozřejmě asi neodmítá. Samozřejmě nevím, co by to bylo za tým. Jsou tam nějaký týmy, které jsou nováčkové z té druhé ligy, které třeba tak zajímavý nejsou, ale zbytek jako pořád je to italská liga, to se jen tak neodmítá. Asi i finančně, když si myslím, že on ve tu nabídku na tu novou smlouvu bude mít tak jako velmi dobrou. Ale ten, ty Ateny, no nevím, je to, Těžko říct, jako poslední roky nemají, nejsou, nemají, to jméno tak zvučný, jako měli před deseti rokama, kdy hrávali ligu mistrů. Ale zase já nevím, kolik mu přesně je let. Ale no 24. Hleda, třeba, 24 mu je teprve. tak to je malý kluk. Tak to, bych si tak klidně asi můj. počkal, na možná na nějakou kvalitnější nabídku. Protože, jak říkáš to řecko, ta liga si myslím, že celkově lepší nebude. Samozřejmě jsou tam tři, čtyři týmy, které tu kvalitu mají. Hmm. Olympiakos, Panathinaikos, AEK a PAOK, to jsou jako velmi kvalitní týmy, ale zbytek podle mě zase tak kvalitní není. Takže je to těžký, ale jestli chce vyzkoušet zahraniční angažma, tak proč ne, záleží asi jenom na něm. Ve Slávě několik tři roky, tak třeba chce taky nějakou změnu. Těžko říct, ale jestli, jestli mu je 24, tak bych se do Řecka úplně nehrnul. Ale Itálie bych mít. Pavle, co vy si Ká, myslíte? Já, se to řekl, že super. Jako já si myslím, že to je přesně ono. 24 letech si myslím, že jít do takové do takový země jako Řecko, kde je trošku jiná, úplně jiná mentalita lidí, úplně jiná atmosféra a myslím si, že je těžký pro ně tam probojovat do toho základu a nevím, jestli mu tady skutečně něco z něco schází, nebo jestli chce zkusit jiný angažmá, ale myslím si, aby to nebylo kontraproduktivní a místo toho, že přestoupí někam do řeckého týmu, ať je to Panathina Kos, nebo ať to Olympia jako, to už je, to už je úplně jedno, ale myslím si, že aby to úplně nezabrzdilo a potom se vrátit zpátky a budovat si tu, tu pozici, kde on teď v vozovkách tady je základní, dá základní kámen a, a trošku ještě vy, získat ty víc, víc, zkušeností a potom dostat určitě nabídku, dostane určitě nabídku z jiných lukrativnějších týmů, lukrativnějších států a, nebo zemí a myslím si, že tohle to je ještě čas, si myslím, pro něj. Slovácko, Olomouc. Slovácko, nebo Olomouc, která v řadě Slovácku neporazila, tak teď se jim to povedlo vyhrát na Slovácku, když ten výkon ze strany Olomouce, i sám trenér Jílek říkal, že to nebylo to, co by očekávali. Trenér Svědík se vrátil na lavičku. Teď je otázka, se byl šťastný návrat. Úplně asi ne, po jeho nemoci. Zapad pán Bůže je vůbec zpátky, je zpátky zdráv. Lukáš Juliš dělal góla, takže mm -hmm. zatím tiket, jenom Lukáš Haraslín je pro tebe strašákem ve Spartě. No, ten jako nebude dát. nás, Pavle, usvěděl, že Venca se sadil na Lukáše, že vyhraje krále střelců v český lize. Myslíte si, že, jaký, že Lukáš Juliš může být kanonýrem v Olomouci, pokud mu vydrží zdraví a že Olomouce pro ně známý prostředí už tam byl, góly dává zatím. No, odvážná. Odvážná volba, ale já mu to, já tu přeju. ale jo, samozřejmě je to, je to o tom zdraví. Je, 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 Lukáš, Lukáš není je, je, špatný, špatný útočník. Teď je o tom teď otázka, teď mu to tam začít, teď mu to tam padá. Teď záleží, jestli mu to tam bude padat i v následujících zápasech proti jiným soupeřům. Ale Olomouc, to je takový, co výkony noc a den na tom Slovácku měli víc česky, než rozumu, protože vlastně po dvou chybách Slovácku, Slovácka, tak jak dal Daníčka, tak taky to druhý hráče. No, heča, tak, heča, jo, heča, jo, heča. Heči, heči, takže to, co si vlastně, to jim darovali ty goly. A Jílek to nevštěl dobře, jako my jsme si nezasloužili tady, tady vyhrát, ale my jsme vyhráli díky tomu, že slováckou udělal chybu. Samozřejmě fotbal je o chybách, to bylo je a bude, dokázal to potrestat. Já si myslím, že Slovácko se patřičně ponaučilo ale ta Olomouc, jako já nevím, co si o tom mám myslet, ale skutečně jsou výkony. Přes <laughs> nepřesvědčivý, jednou, jednou dokážou zahrát proti, proti, proti Spartě, pak jsou schopni porazit, prohrát ve Zlíně a to tak prostě nevy, nevypočítový Dokáže podle vás Slovácko udržet krok s tou, špičkou vlastně po té evropské poháry? jestli, jestli udrží ta výkon. hráči jako Milan Petržina a Michal Kadlet uč, tak generace pomalu odchází. A jestli bude Slovácko pořád konkurence schopný se udržet tady s Bohemkou, ty do toho šlapem mladá Boleslav, která je nabitá, daří se jí. Hmm. Tak že... si už mají samozřejmě nějaký věk, ale když se na ty zápasy díváš, tak pořád patří k že na O Milan a obzvlášť teď vlastně ten začátek sezóny mu vychází. A Míša Kadlec, myslím si, že tu kvalitu má taky pořád, takže Těžk, spíš, ty, spíš okolo, tak oni i ten Reinberg, Hoffman, Daníče, taky nejsou žádný jako mladíci, tak spíš ty kluci okolo, jestli udrží tu výkonnost, ale těmhle dvou třeba Milanovi co prostě věřím, že, že ty to udrží celou sezónu. A asi to nebude tak kvalitní, jako jsme byli zvyklí poslední tři sezóny, to Slovácko, ale pořád si myslím, že budou důstojným soupeřem takhle kolem toho šestého místa, jako úplně v pohodě. Ale je začátek, to se ještě všechno ukáže. Těch týmů, teď to tam vypadá, že tam může být vlastně polovina tabulky, <laughs> jako člověk říká, že můžou hrát třetí, čtvrtý flag, tam jasně, jsou tam první dva týmy, které budou asi odskočený, to už vidíme od začátku a pak se ukáže třeba po deseti kolech, asi to trošku vykrystalizuje, no, ty, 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 výsledky. Sparta Pardubice, naše oblíbené téma, fotbalová Sparta, padlo dohromady sedm gólů, Loni Jan Kuchta se trefil až v říjnu, i po jeho vykartování v prvním zápase. Letos to stihnul, teď v srpnu se trefit, což za mě je velmi důležité pro Spartu, že se uchytili útoční gólově konečně. Kort před důležitým utkáním v Kodani. Pavle, jak vám se líbí Sparta po trenérem Preskej, že navázali gólově, dobře se jim daří v útoku, vlastně i v obraně, vlastně neinkasovali dva góly první na zápasy teď nastoupil nový golman, Goldman, teď to jméno, aby jsme to vynhajil. Říkám to správně, Venco. Kdo ty, ty strávil v Dánsku, to taky tak si to jméno. Perfektně. Vinhal? Vinhal? Jo, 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 jo říkám to, ne, ten už, ne, to, to byl ten, ale. To už tam bylo. <laughs> to už tam bylo. Inkasoval dvě branky, který vlastně trenér Pliské komentoval, že byl naštvaný i ta laxní Lex, přístup vlastně k tomu, že už vedli 5-0, že ten zápas už i v nějakým ta jasně ten zápas má nějaký svůj průběh, ale že to je zbytečně inkasovaný dva góly i pro brankáře, který eh, přišel jako posám, měl být jako jedničkou, tak dostane začátku dva góly. Tak jak se vám líbí Sparta pod trenérem Prskem? A jaký... Já si myslím, že konečně, konečně Sparta si sedla tak, jak asi si měl sednout. je tam, kde má být. To si, to, to si, myslím, to si myslím, že si myslíme úplně myslím, všichni. A trošku jsem mi obavy z toho, že mu odešlo spoustu hráčů, odešlo odešel Čvančara a odešel ten Kovář, ten Golman. Myslím si, že to bylo skutečně těžké nahradit hlavně toho, toho brankáře. Našli tohleto novou posilu. A teď je, teď je otázka, no, jestli jestli se chytí. Jako myslím si, že oni mají obrovskou sílu, to, to, to všichni vidíme jak ten Kuchta, tak, tak, i střed, tak samozřejmě i ta obrana si sedla. Co se týče těch dvou gólů, tak sami víme, že když to, kdyby to bylo asi 2-0 nebo 1-0, tak ta koncentrace je tam podstatně vyšší u těch hráčů, ale ti zasahu 5-0 samozřejmě už oni si jakoby dovolí víc, ta koncentrace už není taková, takže je to třeba pro toho trenéra mrzutý, ale já si myslím, že Pardubice, těch Pardubic mi bylo trošku líto, že dostali takový, takový, debakl, protože Radka Kováče mám hrozně rád, protože jako se známe osobně a on to jako popsal, popsal, dobře, že stačili jakoby doplňovat a ten střed, střed toho hřiště, oni se s nimi dělali, co chtěli a oni jako blíž dostali po těch jejich ztrátách bez jakýkoliv agresiv, agresivity těch pardubických hráčů, tak ty si vlastně s nimi dělali, co chtěli. Takže ta síla ty Sparty je a myslím si, že teď, teda teď ukazujou. samozřejmě bude to porovnání potom v tom měřítku s tou Sláví, možná, možná z Plzní, ale myslím si, že největší asi Voříšek, protože jedno z nejlepších mustev, nebo nejlepších kvalitních, ukazuje teď Mladá Boleslav, kde si, si, hodně sedla pod Kuličem a myslím si, že Sparta skutečně teď aby, aby, to potvrdil hlavně teď v té korani, no. to, je, to si myslím, že je nejdůležitější. Tak to je vlastně utkání pravdy pro Spartu. Po je dále. I utkání pravdy vlastně té roční práce trenéra Preského ve Spartě, že teď je ten zápas, kdy se ukáže teda, na co ta Sparta má vlastně, mm. že, že, i za mě Pardubice, mi to máš názor, že Pardubice i můžeme říct, ten Spartě ten výsledek darovali. I tím výkonem, hmm, že vlastně tak, oni sice první 10 minut tam na ně vlítli na Spartu. Jo, tak jako tak Radka známe, že on nechtěl hrát nějakého zanděura, že by zalez prostě a čekali si to nějak ukopou. Chtěli s nimi já hrát a ukázalo se, že ta kvalita je samozřejmě Pejný jeden, nechceme je na každém postu. Takže já jsem byl spokojený, když jsem na to koukal. Byly krásné góly, musím říct, že padly jako jeden hezčí než druhý. Bylo to moc fajn a akorát to dobře určitě kluky připravilo na, nebo dostalo do super nálady teď před, před tou kodaní. Ale, co jste říkali správně, to teď se ukáže. No, myslím si, že kodaně soupeř tak akorát, že to není nějaký nehratelný soupeř, ale zároveň to nejsou žádní nazdárci. Takže teď se fakt ukáže ta kvalita toho týmu. Bimanovič, nová posila z party v letošní sezóně. Hráč, který v minulý sezóně to moc neodehrál v Toulouse, ve francouzském Toulouse. Hodně se o něm mluvilo, jestli je to pravá posila vlastně na Tomáše Čvančaru, on nastupoval na pravém křídle, vlastně po Lukáše Haraslina, který vyhrál zase skvělý zápas, přesunul se na levou stranu, kde on i hrává, je to ta jeho pozice, vlastně oba dva to jsou praváci, myslím, s Haraslínem. Myslím, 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 že to jsou praváci, že i to hrá ano, na své straně. Že má obě nohy docela šikovný. <laughs> šikovný. Nastoupil na své straně hned góla po vystřídání Hraslína. Je to, myslíte, že to je i pro Lukáše nějaký ten motor vlastně k tým stabilním výkonu, že teď tam má další kvalitního hráče na své pozici a že, že, je pod větším tlakem, než býval? Tak já si myslím, že to musí potvrdit hlavně, hlavně Vašek, dobrá, dobrá konkurence nebo zdravá konkurence mezi, mezi, hráči je dobrá. Já si myslím, že to má takový, takový motivační prvek pro, ty, pro každého toho hráče, ale samozřejmě nesmí to být asi přehnaná, jakoby ta ta konkurence na těch určitých postech, ale my jsme viděli, jako ten Haraslík má úžasnou formu, to, to všichni vidíme, že to není jenom nějaký uh, záchvev do tmy, ale že skutečně dokáže, uh, má střelu, má skvělou kliku, má rychlost, má všechno, má tu techniku, fakt to je fantastický hráč. Ale uvidíme, no, jestli, jestli se ta nová posila bude drápat nahoru stejně jako ona, a ať se potom poprvé o ten post, který v Rozovkách kým naordinoval trenér Koho do brány v Kodani? Uh, golman Vorel, větší z těch kontaktů. posila si myslím určitě, tak proto ho tam teďko dali s on pár dobicama, aby si to, aby si to okusil, aby s těma klukama se trošku zžil. Bavili jsme se o tom minule, já bych teda Vorli se klidně nechal chytat, ale rozhodli se takhle, určitě jakou kvalitu má, jinak by nebyl v těch týmech, jako kde byl ten Golman. A jde jenom o to se s těmi klukama trošku žít. Myslím si, že teď, když nastoupí i Serencen, když si se dá dokupy, tak i pro něj komunikačně to bude hmm. trošku jako pomoc, který už tam je jako zabydlený už a je to hlavní stavební člen toho jako týmu, takže a já si myslím, že ať tam dáš toho nebo toho, tak jako neudělají chybu, tak kvalitu mají oba dva. Vodlis mi dokázal přesvědčit, že, že tu kvalitu taky má, takže Sparta Kodaň, vy jste tam, taky jsme se o tom bavili předtím, že jsme začali natáčet, víme, a 35 tisícový stadion, bude plný dům. Ven, tam taky hrál v roce 2009, za trenéra Chovance se tam hráli základní část Evropské ligy. Vzpomínali jsme tady na to, takže ty jsi... Já jsem si na to nespomněl. Snažili jsme se na to vzpomenout, vzpomínali jsme, vzpomínali jsme. Tenkrát se tam prohráli 1-0, doma podle toho, co jsme, co jsme našli za výsledky, doufám, že to jsou správné výsledky. co bude pánové rozhodovat za vás v tomhle zápase? Je to utkání pravdy, je to, je to pade na pade. Vy jste, Pavle, říkal, že pokud by si Sparta přivezla kříž, remízu z Kodaně, takže by to doma mohli uhrát. Tak samozřejmě nejlepší by bylo, kdyby tam urvali lepší, ještě lepší, lepší výsledek, kdyby tam vyhráli. Ale bude to skutečně obrovský, obrovský těžký. Ty, ta, ta Kodaň není úplně úplně no-name tým a myslím si, že to ukazují, ukazují to i v domácí, v domácí soutěž, že teď vyhráli, myslím, 4-0, nebo kolik vyhráli v té domácí, v domácí lize. Pořád se drží ve špice, několikrát hráli kvalifikaci. Já jsem měl tu možnost jako tam pískat playoff, Champions League, myslím, že to bylo s Manchesterem City nebo s někým takovým. A s bude byl hráč důstojný, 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 nebo důstojnou partii s takovým, s takovým týmem. A musím říct, že bude to těžké, ale samozřejmě všichni si budeme přát, aby postoupili přes tu kodáň a hlavně, aby tam uhráli dobrý výsledek. A když si uhrajou dobrý výsledek tam, tak jsem přesvědčený, že skutečně doma to potvrdí a postoupí dál. Venco? Uh, tak já, když jsem v Dánsku byl, tak Kodaň byla už víceméně ona je pořád, jako největší tým v tom Dánsku, ale hráli takový jednoduchý fotbal, hodně silový, měli hodně vysokých hráčů, hodně soubojový a snažili se to spíš umlátit. A teď, co jsem koukal, tak to trošku změnili, mají tam, mají tam nějakého Portugalce a takhle, vzali, vzali pár kluků, kteří hrajou spíš fotbal, než, než že by byli takový nějaký bořiči a bojovníci. Takže to hezky podle mě nakombinovali, že zároveň tam pořád mají nějaký to jádro dánský, který, vyznávají spíš ten způsob hry jako silovější a do toho tam dali tyhle ty fotbalisty, takže se ten tým líbí, no, a podle mě to je pár napadé a ukáže se teprve teďko prostě ta síla té Sparty, jestli, jestli teda už se dostala na tu úroveň, že se můžou změřit s tím týmem. Pojďme, pojďme, do druhé nejvyšší fotbalové ligy. Bohužel tu tady nemáme Petra Švancaru, který uh, radši <laughs> nedorazil dneska, protože Brno zase padlo, prohrálo v táboru 2-1. Uh, Brno nezvládl další zápas. Ukazuje se, Pavle, že to bude opravdu těžký pro Brno, aby se vrátilo zpátky. Ta druhá liga je vyrovnaná. Nezvládl vlastně doma zápas proti... To bylo... Duklou. S Duklou nezvládli domácí utkání a že opravdu to nebude taková jíza třeba jako dva roky zpátky, kdy Brno postoupilo s přehledem zpátky do nejvyšší ligy. Je, je začátek. Je třetí kolo. Samozřejmě pak ty body můžou chybět. To, to bez, bez sporu. Ale není to, není to legrace se vrátit zpátky okamžitě po, po sestupu. Je to škoda, myslím si, že Brno jako město takový by se zasloužilo jako by tu nejvyšší soutěž. Ale jo, já nevím, no, to, to Brno to je pořád jedna ta samá píseň nahoru dolů. A nikdy jako by v fuzovkách nehráli žádný klid, klidný střed tabulky v nejvyšší soutěži, buď hráli ten chvost nebo ten sestup a v té druhé lize jako ničím uh, nepřehrávali, ničím jako by nějakým způsobem nezaujímou. Nevím, myslím, že to bylo obrovsky těžké se vrátit zpátky. Vencel Žižkov přijel do Opavy, kdy prohrával 3-0, ale kluci dokázali i uh, z výsledku 3-0 hmm. venku to se na 3-3. Jo, no, tak už ve středu vlastně Lišní, tam jsem se byl podívat, tak prohrávali, ten výkon nebyl nic moc, ale pak druhou půli zapli a otočilo se to, což byly jako tři body pro ně, protože po dvou prohrách se potřebovalo to, to zvládnout. A teď, teď ukázali ten, ten, charakter, který v tom týmu vlastně byl i v té třetí lize, když teda tam jsme to nějak jako válcovali, ale byly zápasy, kdy jsme o poločase prohrávali a hrozně často jsme to otáčeli. A ten charakter v tom týmu je. Samozřejmě dotáhnout 3-0 už, už je jako krásný a těžký, ale kluci to zvládli, takže já jsem samozřejmě rád, protože z Opavy přivízt jako bod, si myslím, že je fajn, protože Opava samozřejmě nějakou kvalitu má. A mluvil jsi s klukama, s někým z, že vlastně... Uh, dnes, dneska bych tam měl jako jet na, na, klub, takže dneska asi budu, ale do teďka. Takže dneska to všechno proberete v klubu. No, uvidíme Uvidíte, jak, jestli se k tomu dostanete. Uh, ještě k přestupovému trhu, je hodně zmiňovaný jméno Harry Kane, který měl opustit jeho milovaný tak Takhle jsme skočili, jo, z druhý český. Ne? Rovnou do Premier league, která, <laughs> hlavně, hlavně, která, která hlavně startuje už tento víkend. Příští víkend, tento víkend, který budeme mít. Máme zpátky jak anglickou, tak španělskou, tak francouzská, francouzská liga taky startuje. Už se spekuluje o tom, že má, už má koupenou vilu v Míchově a že už je to opravdu blízko. Tak Pavle, myslíte si, že tady ten velký přestup, je to podobný typ ro, jako Robert Lewandowski, podobný typ hráče, vysoký, silný do pokutového území, který Bayernu vlastně i chyběl v minulé sezóně, tam se to pořád rotovalo se, s Manem, Gnabry hrál na hrotu, tak myslíte, že opravdu se to uskuteční i Harry Kane, že by konečně i zvednul nějakou tu trofej na hlavu? Je to, je to velký téma, Já samozřejmě takového přestupu, ale až to bude definitivní, tak pak tomu pak tomu budu věřit. I když jakoby myslím, že v, v této fázi, který tu momentálně je, tak asi, asi už tak dopadne. Jestli to je náhrada, úplně adekvátní náhrada za jo, Roberta Levandovského, těžko říct, i když jakoby ten herní styl mají maj podobný, ale jo, samozřejmě Levandovského nahradit je obrovský, obrovský složitý, vidíme to sami, že ti Barcelonie skutečně tam taky nebylo nic jednoduchého pro něj a dokázal se tam nějakým způsobem prosadit a je z něj obrovská opora, útočná, útočná síla. Nevím, jestli, jestli to dokáže zalepit Bayernu stejným způsobem, jako to tam střílel stříle Vandovský. Těžko říct, ale myslím si, že to nebude úplně ten, ten pravý, pravý typ toho býce, co v jako Němci jsou zvyklí. Myslím si, že to by mělo složitý. Vem přál by si ho vidět v barvách Bernu Michov? Asi I... jo, já zase nesouhlasím. <laughs> Díky. <laughs> <laughs> já si myslím, že to zvládne. Jako on tu kvalitu má obrovskou, prokazuje ji posledních, kolik, já nevím, skoro deset let v tomto trhu, který je samozřejmě kvalitní tým, ale ne na tu špičku. Premier League nemá, prostě dává 20 a veš každou sezónu góly. Má vždycky 10 asistencí k tomu, podle mě je to komplexní útoční a samozřejmě tím, že půjde do Bayernu, kde budou většinu týmu zase přehrávat, tak on ty góly tam podle mě střílet bude a podle mě 25 gólů dá, jak pert, protože za mě tu kvalitu má obrovskou. Teda, no. A myslím si, že i ta německá liga mu možná, protože on není úplně nejrychlejší, ta anglická liga přece jenom je obrovsky rychlá, ta německá taky, ale ne za stolik, takže si myslím, že by mu to mohlo sedět ještě víc. A hlavně bude v týmu, který bude většinu týmu přehrávat, což to trhem nebyl a tam se dokázal prosadit. Takže myslím, že pro něj to bude ideální angažma. Já má. Ještě jsem zapomněl, já jsem tady na to koukám, já jsem úplně přeskočil právě zápas z extrému do extrému Hradce Králové, jenom v rychlosti pánové Hradec Králové byl 2262 dní bez domácího stadionu, je to kolem 6 let, pokud, pokud to jsem dočet správně, pamatuju, že správně, to kolem 6 let bez domácího stadionu, po šesti letech na domácím stadionu. Uh, hráli šest let s tím Boleslav, jo. Tak oni, hra, oni, hlavně hráli, že jo, tak oni hráli taky byli v druhé lize, že jo? Pá, dva roky, tři roky to zpátky. Ale, ale to hráli na svém stadionu, ne? Ale uh, tu hráli, to hráli, no. to, hrál, to nevím, jestli hráli na domácím no, stadionu, určitě, to bych kecal, ale nejvyšší ligu hráli uh, venku. Domácí stadion ukázali, výhra pět 1 padlo 5 gólů, v euforii, vlastně i po zápasy, za, za v Plzni, kdy to zvládli, uhráli to zase v nastavení, zase sporná situace, jestli ta penál tam měla být, neměla být, to už se k tomu vracet zpátky nebudeme. Jak myslíte, Pavle, že pomůže domácí stadion hradci? Tak. Ukázali to Pardubice minulý sezóně, že to vlastně možná i zachránilo, ten domácí stadion. Tak každým pomůže domácí prostředí. Všichni jsou, všichni jsou zvyklí hrát doma, mají tam, mají tam svoje zázemí, ví, co, kde je, co očekávat. Já si myslím, že i každý hráč jako načtený ten svůj, svůj stadion, zná tam každý svůj každý, každý, každý den na tom, na, tom, na, tom, na tom, když to řeknu úplně tak lidově, na tom na té hrací ploše a celkově myslím si, že i teď to po, při boji tam chodit podstatně víc lidí, teď jsem slyšel, že už mají vyprodáno, nebo nevyprodáno, mají tam asi přes tři tisíce pernamentek prodáno po já si myslím, že potom o víkend, z víkendu se to ještě víc navýší těch, těch zájemců o ty pernamentky, takže tam bude chodit poměrně dost lidí. A přál bych jim to, aby do Hradce Liga patří, patřila. Samozřejmě, když hraje v tom, v tom azylu, ať to bylo v Boleslavi, tak si myslím, že to bylo pro ně obrovsky složitý, ale buďme rádi za to, že tam ten stadion skutečně připravili, mají tam nový, tak by to užil na tom stadionu. Pánové, my jsme na konci naší YouTubeové části, my se teď vrhneme na, na Hero Hero, kde se teda vrhneme, hlavně na rozhodčí, na výkony rozhodčích. Takže Pavle, bude to hlavně u vás, tady váš komentář, jak to komentujete a co si o tom všem myslíte, o těch situacích, které se odehrávalo. Podobujeme jak utkání s party s Pardubicema, tak penaltu nejenom penaltu na Slovácku, která nakonec nebyla, ale i zápas, zápas v Kosově, stav stadionů, a téma nastavování více minut v e, nastavení. Takže tohle všechno probereme na našem Hero Hero a vám moc děkujeme do nás poslucha do této chvíle a vidíme se příští týden. Ahoj. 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 Celý podcast najdeš na našem Hero Hero. Bez reklam a bez cenzury s možností pokládat otázky našim hostům, o kterých budete vědět dopředu.